Vítám vás u dalšího dílu insidera Emeryho Smitha, který byl vojenský pilot, lékař a chirurg a který v tichosti po dobu 10 let pracoval uvnitř tajných bezpečnostních služeb, jejichž aktivity vytvářely průnik do nitra tajných kosmických programů. Tentokrát na téma práce v laboratoři a zkoumání mimozemského plavidla. Emery říká: když jsem odebral nějaký vzorek, dal jsem ho do okénka. Za ním pracovali velmi erudovaní vědci a genetici, kteří mě později učili. Já pracoval jako technik. Zřejmě mé vzorky posuzovali nějakou důmyslnou technologií a skenem, protože na ně velmi rychle reagovali, prakticky ihned, a já dostával podrobné úkoly. Přestaň a přesuň se nahoru a odeber vzorek ze středního ucha. Zareagovali vždy okamžitě a snažili se na pitvaném objektu nalézt něco specifického. Studují jednotlivé orgány, tkáně, nervy. V pozadí toho stojí korporace, které se snaží zkombinovat lidskou a mimozemskou DNA. Testují, zda dokážou zmutovat lidské bytosti a přenést na ně jiné vlastnosti. Po fázi pitvání neurčité tkáně divných končetin a ne příliš běžných orgánů přišla na řadu pitva hybridů. Pitvali jsem křižence člověka a tygra. Byl velmi znetvořený a zmrzačený. Další hybrid měl spíš leopardí, duhovou kůži a jeho tvář byla jen lehce zdeformovaná. Měl zcela normální lebku, jako člověk, a tělo bylo velmi vychrtlé. Pak mě poslali do jiné části základny odebrat vzorky z kosmického plavidla, které bylo organického původu. Zřejmě existovala souvislost mezi plavidlem a bytostí, kterou plavidlo převáželo. Jednou mě také požádali, abych následoval doprovod a šel s nimi odebrat genetické vzorky z jednoho plavidla. Jeli jsme dolů výtahem a nasedli do dopravní kapsle. Byla to moje nejdelší cesta magnetickou levitací v podzemí. Dopravili mě do sterilního hangáru, kde pobíhalo mnoho lidí v čistých chirurgických oděvech. Objekt vypadal, jako by byl uplácán z nějaké červené želatiny a byl složen ze 3 oddílů. Byl hladký a nevyzařoval žádné světlo. Pro odběr vzorků jsem měl speciální nástroje a odběr probíhal velmi sterilně. Asistovali mi 2 pracovníci. Odřízl jsem část toho vozidla. Bylo to, jako kdybych odebíral tkáň té pitvané bytosti, na které jsem pracoval, než jsem byl eskortován k tomu plavidlu. Ta bytost měla úplně stejnou konzistenci. Potom jsem odebral vzorek z druhé části plavidla. Pak jsem vlezl pod objekt, který byl uložen skoro 3 metry vysoko. Ve spodní části byly polokoule ve velikosti baseballového míče. Těchto polokoulí tam byly tisíce. Také jsem měl uloženo odebrat 1 polokouli. Šlo to jednoduše. Odebírání vzorků se podobalo řezání lidské či zvířací tkáně. Uprostřed objektu bylo malé dopravní zařízení, jaké bývá ve skladech. Nastoupili jsme a vyvezlo nás to nahoru do tohoto objektu, kde byla zeď plná bublinek. Ocitli jsme se ve velké bublině, která lehce světélkovala. Odebrali jsem zde malý vzorek a předal asistentovi. Celkem to trvalo asi 2 hodiny. Plavidlo bylo materiálově podle vzorků velmi podobné biologii bytostí, které jsem odebíral vzorky předtím. Přišli, abych jel k tomu plavidlu v době, kdy jsem odebíral bytosti rozmnožovací ústrojí, což jsem měl předepsáno v úkolech.
Ta bytost měla lidský tvar, byla pevná a její tvář se zužovala do špičky. Oči měla bílé, spíš kulaté, o stejné velikosti jako naše oči. Uprostřed oka byl ještě světlejší kruh než zbytek oka. Celkově měřila bytost 1,6 metru. Měla kostru zcela srovnatelnou s člověkem. Ruce byly menší než naše, za to prsty byly užší a mnohem delší, asi o 30%. Její tkáň byla cihlově červená a lebka byla o něco větší než naše. Největší abnormalitou byla děloha, která byla členěná na 4 části. Tento druh je zřejmě uspůsoben k větší reprodukci. Každé stvoření, které bylo získáno, bylo skenováno a pak modulově replikováno 3D. Z těchto modulů, které jsou z různých materiálů, je vytvořeno celé muzeum, které je samozřejmě před běžnou veřejností utajeno. V projektech jsem takových modulů viděl mnoho. Vesmírná plavidla mohou být vytvořena z určité DNA, určitými frekvencemi, zvukem a harmonizací. Pak může nositel DNA, ze které bylo plavidlo vytvořeno, navázat s ním vědomé propojení. To umožňuje vědomě asistovat pomocí vědomí a mluvit telepaticky k plavidlu a ovládat ho myslí. Buňky na těch plavidlech jsou živé a mají v sobě nanočástice a počítačové technologie a dokážou ukládat energii a komunikují spolu. Každá buňka v tom plavidle obsahuje minikondenzátory. Tyto plavidla si vytvářejí svou vlastní atmosféru i gravitaci. Proto mohou letět rychlostí milionů kilometrů za hodinu a zatáčet v 90 stupních, protože jsou ve své vlastní gravitační síle, jež nesouvisí s planetární či jakoukoliv jinou. To plavidlo je potom tebou a ty jsi zároveň tím plavidlem. Cítí tvoje emoce, je jako pes, který miluje svého pána, je poslušné a nikdy by se proti němu neobrátilo.